černém kruhu. Já jsem takový klasický vánoční typ s kaparem a s celou rodinou. No ale samozřejmě ta přestávka byla poměrně dlouhá letos, takže už se přiznám, že se mi po chlapcích trošku stýskalo a jsem na jednu stranu i rád, že všechno to obžerství skončilo a že už zase všichni můžeme začít pracovat. Mužstvo v podstatě zůstalo pohromadě a kromě Mešanoviče, s kterým jsme byli tak nějak domluveni, že začne tu přípravu už v Jablonci, tak jsou tady vlastně všichni hráči nám zůstali. Navíc se do toho kádru vrátili hráči z hostování, ať už je to Lukovič z Kladna, Kocourek z Hradce a je tady s náma i Tomáš Michálek z Brna, takže to jsou takové ty staronové tváře. Z těch nových přišli dva hráči ze Slávie, mladí. No, na zkoušku samozřejmě se v průběhu toho soustředění nebo té přípravy obyčejně vždycky ukáže ještě nějací hráči z těch nižších soutěží. Teď momentálně jsou tady dva srbští fotbalisté. To je zase taková trošičku jenom řekněme zkouška a podle toho, jak ti hráči budou vypadat, se potom rozhodneme, jestli tu zkoušku podloužíme, anebo jestli hráčům jaksi naznačíme, že ta první liga naše je pro ně příliš. Ale jak říkám, to je věc, se kterou se tady každoročně ty kluby jaksi potýkají s tím, že na tu zkoušku nebo na ten test. Já počítám, že přijdou ještě v průběhu toho ledna ještě někteří další hráči. Tak představit, já je znám tak asi o pár hodin díl jak vy. Jeden z nich je stoper. Jsou to hráči, jak jsme si zjistili, teda se srbské třetí ligy oba, ale jsou mladí, 20 a 22 let. Jeden z nich teda je stoper, reference o něm byly velmi kladné, že to je snad nejlepší hráč tam toho mužstva, se kterého přišel, myslím nějaký Hajduk Bělehrad nebo jak se to jmenuje, to už si přesně nepamatuju, ale ten druhý, to je takový levonohý, spíš záložníček nebo obránce, i on, teďka zrovna jsme se dívali na počítač, tak tam na internetu byl právě jako v tom posledním zápase vyhrál 1-0 a on ho rozhodl. Takže, jak říkám, to jsou takoví hráči, kteří přišli přes jednoho ze sponzorů, spíš abychom je viděli, abychom je otestovali a o tom jejich setrvání tady samozřejmě se rozhodne až po, řekněme, minimálně týdenním zkoušení. Já mám zprávy takové, že na stole není nabídka, která by jaksi uspokojovala nás jako vedení klubu nebo majitele Mapeltu a v tomhle okamžiku je pravděpodobnější, že Tomáš zůstane u nás až do konce tohoto ročníku a uvidíme, samozřejmě tam je ještě to mistrovství Evropy, kde ještě je možné, že ten jeho herní projev se bude sledovat, bude líbit a možná odejde později, možná neodejde vůbec. Prostě v tomhle okamžiku, jak říkám, ale je větší předpoklad, že s náma odehraje i tu jarní část soutěže. Mm-hmm. Jsou bez omezení, já jsem speciálně s Eliášem i s Krajčíkem, nakonec i s Benešem, který měl taky v závěru, má zlomenou ruku, nebo měl zlomenou ruku, má tam nějaké šrouby, ale s určitým ortézou prostě můžou trénovat u toho Beneše a ti dva necítí vůbec žádný problém, takže zdravotně je mužstvo naprosto v pořádku. Není tady ale dneska ještě Haurdič, který má snad zdravotní problémy. Já ho spíš podezírám, protože
oni Jihlava začíná trošku později, takže mám pocit, že oni přijedou s tím Mešanovičem spolu a trošku později. A není tady Uvíra, který má nějaký výrojí onemocnění, takže jinak je mužstvo jako komplet. Dokonce s náma trénuje ještě i Tomáš Čížek, který se vlastně připravuje na tu další sezonu v Rusku. Já mám pocit, že už tam z těch 4 soupeřů tři jsou známí. Jeden je bělehradský tým. Myslím, že tři ty termíny už jsou jaksi zaplněné a ten čtvrtý zatím ještě ne. Myslím, že je tam Prešov slovenský, jeden z těch soupeřů a to další.